Ahoj, děti. Strana nadepsaná k 2 je zakončena čtvrtým cvičením. Toto cvičení zvládnete jistě samostatně. Takže prosím, přečíst zadání, přerušit video, vypracovat a až to budete mít hotové, tak se vraťte a řešení porovnáme. Držím vám palce. Výborně, děkuji. Jak znělo zadání? Přečti a vyber. Na prvním obrázku vidím kukačku. Co pak ta kukačka dělá? Láká nebo kuká? Tak možná, že někoho láká, ale v každém případě kuká. Vybírám kuká. Tady vidím těsto v míse a je pod takovou utěrkou no, se zahřívá a je větší a větší a to znamená, že ková, kine, ano, tomu se říká, že těsto kine. Budou z něho knedlíky nebo buchty. Tady vidím sekeru a ta seká nebo puká. Ano, se sekerou se seká. Puká, Puká možná ten špalek nebo to polínko, s kterým jsme tou, které jsme tou sekerou rozsekli. Tak, kontrola. Mám to správně? Mám. Svítí to zeleně, takže správně vybraná slova, nebo vlastně věty. Kukačka kuka těsto kine, sekera seka Máte to také tak? Výborně. No tak jste zvládli excelentním způsobem i toto cvičení.